Tady je Malkin. Varlamov ujíždí z brány. Rusové to zkouší přece jenom se 6 proticem. Tak tohle je skutečně dvojnásobná přesilovka. To se vidí málo kdy. Daciuk pálí, trefil Mojžíše. Přihrávka Malkinovi. Ten přidává na brankoviště, dobývá Vokounovu bránu, ale toto už je bezpečně v moci našeho brankáře. A Malkin tam sráží Mojžíše. A půjde na trestnou lavici. Půjde na trestnou lavici. Tady Červenka vyhrál Buli a přehrává puk na Čáslavu. Ten musí přidat, aby to stihl, ale zvládl to bravurně. Puk ve středním pásmu. Varlamov ujíždí z brány. Rusové to budou znovu zkoušet zpětit. Bruslaři v útočném pásmu. Pozor na Ovečkina. Výborně Čáslava, dorážka, Vokoun. Tyčka. 3 střely Ovečkina. Jednu stál Čáslava, jednu Vokoun a jednu tyč. Bažnova, Čáslava, Zákrok, Vokoun, zákrok a tyč. Ale je máš to Vokouna. Krtlo to Vokouna. Ale byla to tyč. Minuta a 5 sekund do konce. Rusové znovu bez brankáře. Varianta 5-3. Daciuk. Tam čeká Kovalčuk na přihrávku, ale ten skotoučel na klepiště. 50 sekund do konce. Před brankou je Kozlov. Přihrávka na Daciuka, který minul. Vokoun proti němu skočil do rohu. Teď zase Ovečkin pálí, Vokoun má kotouč pod sebou a zase hodně důrazný Kovalčuk sráží Němce a je z toho šermovačka pěstí. Rusové dnes jsou opravdu v karuselu před naším brankářem a ten jim dnes vystavil kritický den. Gončar má puk po vyhraném Buli. Kovalčuk. Přihrávka na Daciuka, je to gól. 35 sekund před koncem. Pavel Daciuk využívá přesilovku. Novotný neudržel puk a pozor na tu situaci. Kovalčuk, Vokoun má puk v rukavici a snaží se rozehrát, ale ne. Rozhodčí přerušili. Tak teď už to Buli bude vážnější. 5-4 v útočném pásmu. Moc důležitá práce pro Jirku Novotného proti Daciukovi, ale Daciuk vyhrál Buli. Gončar má puk na modré čáře. Tady je Daciuk a výborně. Podaří se vyhodit. Ano, puk je ve středním pásmu. Novotný ho tam poslal. Daciuk. Gončar. 13, 12. Ten čas letí. Ale pozor, ještě mají Rusové jednu možnost. Celá výborně Vokoun. Ještě se bude vazovat 6,9 sekundy před koncem. To je drama, že ani Jaromír Jágr se nechce dívat. Zalehnout puk na Buli. 2krát, 3krát za sebou. Klepiš, Červenka. Oba schopni zahrát vazování. Čáslava a Němec. Na Buli půjde jako první Klepiš, proti němu Daciuk. Necelých 7 sekund do konce třetí třetiny. Tak někdo přijel rychleji. Čárový teď ale nevykáže nikoho. Jenom hodí puk do hry. Klepiš vyhrál. Němec vyhazuje. A puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu.